Dobrý den, dnes naším prvním hostem je Jana Horská. Už přichází? Dobrý den. Dobrý den. A teď nám ještě tak... Co se nám tady málem přenosilo ve studiu. No to nevadí, jak tady budete mluvit do mikrofonu, aby vám bylo líp rozumět. Takže dobrý den, určitě už máte žízeň z té velké trasy, podržíte mikrofon, když tak, nebo já se sem dál doklad. Tak. Samozřejmě, že dostanete napít taky, když jste doma měla hladomornu, tak dneska tady dostanete už ode mě. Tak, vy doma máte většinou hladomornu, vidíte? Či já jsem slyšela. No vidíte, tak tady budete mít takhle dokonce i ten pití, dobrý. Já si teda taky nalivu, už taky mám docela žízeň, tyjo, počkejte. Tak. Tak. Zase napijem se, přidupám si. Tak, 3, 2, 1, teď. Na zdraví! Na zdraví. Počkej, co jsme zapomněli. To je ledové pořádně. Dobrý. Vychlazený, děkuji. No. A proč jsem do studia zavítala? Co vás sem přitahovalo? Přilákávalo? Slyšela jsem jednoho zpěváka. Jmenuje se Vojtík. Krásně zpívá. Mohl by nám něco ukázat, předvíst. No, já jsem sice Vojtěch, ale já jsem zavítal do studia tentokrát kvůli tomu, že já už spíš dělám DJ, takže jestli znáte lidi Expresso Macchiato. Takže mi amore. Ne, já to dneska už nemám nervy. Já mám docela špatný den tentokrát, takže... takže... tady jako komentátor. No, a co nám teda živete, Jana Horská? No tak, mohli bychom si o někom povídat. Ne? No, my máme takovýho pána, který nám tady v Malešově dělá laboratorníka. Jmenuje se Radovan 18letý. A máme ho kvůli tomu, protože většinou se nám v Malešově něco rozbije, takže on nám si teda můžete rozslákat ještě víc, na to nebude. Rozslákat ještě víc. No, někdy opravuje Malešově. Ano, už tady chodí, jste mohli vidět, že takhle prošel teďkon. A jinak, tady já vám představím, pojďte pane. Já vám představím tady, už nese zase váhu. Experimentátor. Včera opěkal hasicí přístroj, tak tady takhle hezky, tady ho máme na představení, tady. Dobrý den. Dobře. Takže, jestli teda pán nemá moc nervy na zprávy, takže já bych zavítal ještě k dalšímu tématu. Další téma, které jsem s váma chtěla rozebrat, máte děti? Ano, mám a dospělé a dokonce 5 vnoučátek. No, to máte hodně, tyjo. No. A jak se jmenují takový děti? No, děti. Radovan, Libor, no a jejich děti, no to je David, Radek, Eliška. Jméno nemusíte jako říkat, to zase ochrana osobních údajů. Takže... Vojtíšek a Adámek. To jsem já, Vojtíšek. Takže už jsme prozradili, že jsem hejský a tady paní je Horská, Jana Horská a tady máme chlapa toho, jak jsem říkal, jak nám upravuje nejvíc, co teda... Radovan 18. Radovan 18 letý, ne 18 tumtulo. Já to splet. No. Mě je teprve 18 let, já si to ještě... No takhle, on se zaučuje, to ještě dává jednu šanci. No, no, tak to bychom měli, no, tak to jsem vám chtěl takhle říct, že tady máme takovýho pána, který nám to tady někdy zničí něco vybouchne, někdy mu to stříkne do obličeje po něm, no. Někdy mu to hnutne jeden prst, naštěstí má ještě 10 prstů, ale na nohou už nemá ani jeden. Ale jinak jako se to ještě dá zvládat, no, jenom pahýly trčej z toho, takže mu to obáže ještě toaleťákem, jak v tom Vyšehradu, jak jste viděli, Vyšehrad, počkal blbnu, jak se to jmenuje, Na plech, jak tam byl ten
blbec, ten cikán, tak jak si tam, no, jak tam vařili drogy, si taky tak nám připomíná tady trošku pan Radovan 18letý. A no, jako co bys nám tady k tomu ještě řekla? Dneska to bude takový 10minutový rozhovor a babičko, co nám ještě řekneš? No, tak ty vnoučátka jsem zmiňovala, to je nejdůležitější v mém životě. Byla bych ráda. A co mi děti? A co mi děti? Ty už jsou dospělí, ty už se dokáží o sebe postarat. No, ale jsou na programu vnoučátka. 3 už mají svá řemesla, jsou vyučení, vystudovaní. No a teď mám ještě 2, Vojtíka a Adámka. No, Vojtíškovi bude v srpnu 13 let, Adámkovi bude v říjnu 10. No, takže teď doufám, že ve škole se budou dobře učit, budou mi dělat radost. A doufám, že už brzo vyjde ten lék na blbost. No, tak to někteří zaváháme dost často. A já si dáme si ještě nějakou písničku, z toho říkáte. Povídání zdraví a písničku. Výborný. To si víme. To byla písnička, taková kratší, protože my nemůžeme zdržovat s písničkama přece, teď máme ještě celý život před sebou. A babička, nevím, jestli má ještě svůj celý život před sebou, ta ho má spíš už za sebou. Za sebou. Život. Ne, no to jsem takhle nemyslel, že já jak tady koukám furt na ten matnej ten laser, tak tady prostě vidím, že rozum se ti zatemnil. Ano, no, zrovna takový špatný dej, no, protože tam říkat nebudu, to si nechám pro sebe, že? Nemusíme na sebe všechno. Nemusíme troubit, mám tady. Já teď budu troubit, jo? Paráda. A takhle. Počkejte. Kdo si tam prdnul? A zase. Já nechtěl. Jako nechtěl. Ve studiu ty budete prdět. To nebudeme vidět. Já za to nemůžu, to uchází samo. No to snad není pravda. To nemůže být. Tehru a ve studiu. Počkat, babi. Tady jako, tady asi babička neví co říkat. Já to na chvilku. Takže to. Tak a no. Teďko to máme živě ten přenos, takže už to všichni vědějí živě, kolik máme sledujících. 9 nás sleduje, no. Tak četujte, dávajte srdíčka. Tak co? Počkej, kdo tam píše takhle. Počkat. To je tvoje babička. Ano, to je moje babička. Proč vás to zajímá? Tam říkat nebudu, kam pojedu. Ale zde jet nebudem. Tak. A už mě nepíšte, já mám čas tady vás komentovat. Dobrý. No, to bylo jenom to, že nám někdo psal zrovna živě. Takže tak. Proč bych vám měl říkat, kam jedu? Co vám do toho je? Na Dovču, jo. No. Na Dovču pojedeš někam na Dovču. To se neříká. To se taky neříká. To se neříká. By pak mysleli, že můžou vykrást jeho opuštěný dům. Aha, no tak my jsme neřekli kdy. No tak. Ale no je to takový předpoklad, víš, že když ohlásím, že pojedu na dovolenou, tak by, no ale máte to zabezpečený kamerou, takže ano, by to... kamerou systémem.
mělo. No, mimochodem, já se nacházím u sebe doma v Malešově a no, Malešov je krásné malé městečko. Spíš vesnice. No, je to městys. Ale spíš vesnice. Ale spíš vesnice. Ale to nám nevadí, to může být město, městys, vesnice, se ještě bude stejně zůstat a chvilku tam budou. Všude se rodí chytří a hloupí lidé, viď? No. Chytří se děj. Normálně. Spíš je paradox, že ty dobrý lidi umírají a ty grázlové zůstávají. To je taky takový důkaz. A dřív se rodilo 5-6 dětí, někdy i víc. Tak jo, aby jsem... Z těch 5-6 dětí vždycky ty 2 třeba byly vynikající v něčem. Jo. Já bych se vás teď poprosil, Jana Horská, jestli byste, prosím, popovídala o svém dětství, nemusíte říkat, že jste bydlela, ale bydlela z babi. Kde jsem bydlela? No, bydlela. Na venkově jsem bydlela, to bylo pro děti ideální, nemuseli jsme nikam jezdit na dovolenou. A chovali kur domácí. To také, ale spíš maminka. My děti jsme pobíhali jenom okolo rybníka, okolo řeky. Společně s kurem domácí. S pejskem, měli jsme pejska, jmenoval se Oříšek a ten za námi všude běhal, hledal nás, jsme se mu poschovávali, třeba i na půdě, všude možně, a on nás vystopoval a všude nás hledal. Nejradši měl bráchu, to on hledal nejdřív, no potom ještě našel mě, někdy dřív, někdy sestru, to byla velká legrace. Tak, ano, a my dáme poslední písničku, minutku, takže do 13 minut pouštíme písničku. Loučíme. A já Janu Horskou vyženu ven do zimy, tak do teplých krajů, nevím, jak tam je. Kabát a bude to dobrý. A si kabát. Mějte se hezky, tak jo, naschledanou. Opatrujte se, naschle. Naschledanou. Tak, doufám, že se vám živé vysílání líbilo, když tak budete mít záznam na YouTube a myslím si, že krásný mě to bylo, takže já se s vámi loučím. Mějte se, bavte se a ahoj.